Well, never mind. Talk to you later. Подразделения морского спецназа США были созданы в конце 1961 года. В соответствии с директивой президента на базе UDT было создано две части, которые первоначально назывались SOT – команды специальных операций. В последующем команды приобрели более известную сейчас акроним SEALS. Situation. Очищение чехозна. А, надо. Сейчас я вдруг. Так, давай писаешь. Сейчас вдруг.
Але... Ну, гео ж він. Та лиди. Co je tam napsané? Já to nepřečtu. Co tam je? To je anglicky a rusky. Tak. Pojedeme, ne? Kam zase utek? Čumil. Daj, voda. Je to se to přece nejčem. To včera. Прибыли на место. Спасибо. Усаживаемся. Удачи. Выдвигаемся на точку. Деме. Tady, jak se jde pomalý? Halt. Haltem ne. Ne? Takhle Ender? Ne. Nechci jít rychle. Kdo jde prv... ještě jeden. Pojď, kamo. Jdu poslední. Běž. Pomalej. Se ztratím v houští. Ztratíme se v houští. Ticho. Tiše. Mám bazuku? Spoň? Nemám nic. Co tady? Velitelu. Co jsi našel? Domeček? Větnamský? Bez rýže. Co tady mám? Co s tím? Co děláš?
Hej, velitelu. Co děláme? Co s tím? Počkej. Proč za mě čumí, tyhle, počkej. Landing. Co to mám dělat? Čekat. Na co čekáme? On čapí, ty vole. Tady tunel. Tady je něco. Že jsem byl úplně slepej. Co je to? Nic, kytičky, jo. Kanábis. Tak co je? Meček. Je mám pozorovat něco nebo něco? Tak co tady budeme dělat? Se hrubat v nose. Asi jo. Choč. Tam někdo je. Tam. Pařez. Nemám tady nechat explozíve? Co? Ne? Taky ne? Co tady mám dělat? Nic. To čeká. Vrtelu. Tady ne... Vesnice. Není mi jasné, proč tam ventil stojí. Proč tam stojí ten ventil? Co tady je? Kde? Kde? Už se pohám. Co tam dělá? Je to cíl? A co? Nic. Veliteli, co ti je? Veliteli stojí. On dumá.
Ритолюма. Риталий. Риталю. Na co czekasz, Walter? Ty na co czeka? Co je? Nic je špatně. To se stekl Tiger? To se stekl? Jersey. Sarastrov Jersey. Aha. A briefing ukáž. Grand Jungle, ale já partizáni. A. Co tady máš dělat, ty vole? Co to má? O! Nemění ani, co? Má 30, ty na to má. Tak si plazí ves. O! Tady máš to. Tady máš granáty. Co máš ty? Ty máš prd. Proč tady stojí velitel? Veliteli. To je fiasko. Co je? Třeba do nohy. To necítí, to je borec. Jsem... A tohle? Jak to, že je nesmrtelný? Co to je? Oni jsou nesmrtelní. To je dobrý. Jedu na Větnamce, se doma. Tady jsem... Zase si něco seklo nebo něco. Sekl se mi trigger. Thank you.
центральный погущу. О, супер. Метко. А ты? Что там аж? Ну, тоже. Я вам сама проблем уж. Не имам проблем. Я не зипал. Так, топливо китайское. Ага. Ящики оружейные, пустые. Ага. Да хуй бро, пустые. Это же реагует, да, что ли? Еще бочки топлива. Бочки бери. Це погано. Так, це все йде? Ні, це все не йде. Посліться ще. Пальто. Девочки? Сиська в Ческу пса. Ага. А, то я. Он си прибил ей. Не боится. Со? Проч? Кому то? Боже, проч? Братит. Стартування місця. Знову. Ну це все там секло. Ройка. Прибыли на место. Спасибо. Высаживаемся. Выдвигаемся на точку. Я там буду гриб. Používaj to. Move 200 meters front. Ale to to spouští. Nelíte mi.
Завали там еду. Папка подруга, да? Чего за боты? Чего за боты? Такие найки, да? Ой, там найки. Ага. Ты думаешь, что? Vítalu, jsme tady, kam se spustí ten trigger. Nebo to bude naše poslední místo. No, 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 pusto, pusto. Co teď? Co teď? Vítalu, co teď? No a? A nic. Nebo je něco na hovno. Měli připlout ty rybáři, jak se mi tam rozjeval včera. Kapr nějaký, kapr. Tak kapr si. Dneska jsem na piči viděl rybáře, tak kapr. Jo. Velký, jo. Velký, jo. Velký, jo. Kapři. Měli kapři. Měla ty kapry. Měli ty kapry. Tady nejsou kapři. Tady není ani světlo. Палто, на низипо. Так, топливо китайское. Киболдяческий. А, там мало? Там все там. Je tam slepice, tam u hoře. Je to plné? Prázdné. Není. Co to bylo? О, нарсички. Ящики оружейные, пустые. О. Запал ты в бауру. Там все враги. Еще бочки топлива. Ты что, спадки?
Tady, tudy. Co ti rybáři? Nepůjdu pěšky? Nesmrtelný? A? Zde. To něco nehraje. Moment, na co mám kuce čtyřku? A teď já se vrátím zpátky. Říkám velitel. Tady to povídal, vraťte se. What's your position? Grid 5-6. To má být velitelé. Scratch one. Další, další. Hej. Já se mám postavit na tu tečku. Aha. Tady tohle. To je dobrý. No? Jsem tady, no co? Na tečce. Na značce. Co to je? A? Nechom dělat. Velitelní. Tak z toho jsem kokot. Tak jdu zpátky, jo? A to co to je? Tady se sekl trigger, jo? Aha. A tady nevím co. Tak co to je? Tam se není hotová. Tak já vyhodím ty tři baráky a sedu na to. Zase plavu jako debil. Thank you.
tady něco nehraje. To zase načte? Ne? Ne? A? Tak asi tak to mám dělat. Vyhodit to do hajzlu. Au? Co to je? Nebo je tady to vyprožděný? Tak, teď to vyhodím do hajzlu. Tady se mě nácím žlutím. Jestli se tam trigger nenačte. Vyzeraj. Šory. Nic? Tak koukej, žlutej. Ori, ti máš tam. Čumíš to? To tam zůstalo všechno. Vyset. Ten barák spadl, tomu spadla střecha. Domečku spadla střecha. Co to je toto? Málo, bohužu, málo. Chyba jak je na sračku. Ta bunice tam je pořád. Nic se nenačetlo. Tak co to je? A to je ti dva? Co to máš? To má prázdné. To moje Uzi. Co je to z Uzi? No, teď se mám vrátit? Vali to nic nehlásí, je tam? Je tam. Tak to jsem zvědavý, jak se ten trigger zastartuje.
Капсти. Ой. Ой-ой-ой. Понь. Миссия наспылена. Что ты там делать, пила? Марта уже на ядру все точит, да? Укажи что. Что там? Ой, да есть. Что там? Нет. Ой, там очи. Что там будкал? Не видим до айзло. Избавителем. Нет, вроде то живи. Так что это? Я живи? Я. Несмертельность. Так ты сам конци. Что ты вам делал? Бима. Брифинг. Тари это русский тогда. Ага, то русский только. Оплатилка. Ага. Так то сам как голый. Снижание. Бандинг. Джерси мам. Ауза. Tak co to mám být zpátky? Zpátky to zeru. Velká kokot. Tam se zvolím. Je to zvolené, že? Kde to je tady? Tady tam vidím modré myšky. No, co tady jako? Ty jsem míjil. Ještě kousek. Misa splněná, ne? Ne? Tak co s tím je? Tak jsem kokot nebo co? To se nedá. To je na obno. Ta mise se sekla. Mise se sekla, autor je někde v píči. V Rusku teda. Takže na to hovno. Někdo to pojebal. To je někdo něco hraje. Bolí duchy, vole. Tak, pustíme si relax. S vedenou meditací jste začali v obýváku. Ale praktikujte mindfulness offline. Jo. Vyzkoušejte. Meditujte ve Vietnamu. Meditace bez legrace. Meditace. Ještě něco tam musím najít. Hmm.
Píšťalku nám hraje Hočiminová sestra. Velitelný. Co tady? Nespouští se nám tigr. Posuň ho. Ne. Já mu hodím granát. Posune. No pravdě stále, co? Velitelů. To je to, že nesmrtelný. Velitelný. Co tady mám dělat? Tak to je moc. Relaxovat. Relaxuju s velitelem. Já jsem ty granáty vyhodil. Deja vu? Co tady mám dělat? Tohle zabagovaná mise. Jsme s tou úplně speciální, pracovní. Jeden barák jsme zničili. Takový přidělen. Landing. No to je všechno. Mám se tady landingovat. Jsme úplně vkradli z toho, ne? Zakuříme. Tak to je moc. Řekl se nám trigger. Nic nefunguje. Tady prohrdám ty vole. Co to je travička? To nefunguje. Jak se to jmenuje ta mise? Self. Nefunkční. Co s tím? Nefunkční mise. Bože.
No tak uděláme nesplněnou misi, půjdeme dál. To se seklo prostě. Co tady ještě? Tady bylo tohle. Tohle. Tamto. Ten pořád říkal, přeskup se. Spadl. Zapal ten pana. To nehoří? Mise nesplněná. Teď se to překliknu, no? Tady je větko, ale. Moment, co to tam bylo za lidi? A? Nebo dále? Misi jsme nesplnili dále. No. Začít znova. Víš, pozno. No. Já to čekal. Tak, piči, co to je? Nechceme trup před. Za bouchačku. Mám Starlink? Starlink? No co to je? Co to máš? Co to máš za kvér? M60 short. S tlumičem? Má tlumič? Nemá. Co tady na vítání? Mám sledovat něco. Daleko hledem. To tam bylo na obrázku. Tak já to budu sledovat, to bylo, no. Na obrázku bylo... To bylo... Lez na to, tohle. Ale mě nenápadně kryšat je. Tam něco je. Tam je. Park. Nechám to takhle hýbat.
mám sledovat? To je pro hodinu. 1, 2, 3. Než se to spustí. Než se spustí trigger, ne? Že bych si zle, ne? Aha. Babu. No, vidět. Budu sledovat velitele. Ne. No tam taky ne. Bože. Mám to sledovat? Sokolí oko. Ty drobí prvec tady na ten stan, větnamský. To je z bočku. No hele, hele, hele. Je pro ten kopec. Tady, takhle. Hlavně nenapadně. Tak co je? Nic se neděje. Větnamci mají diskotéku. Ženou rýží a slepici. Ne? Počkej, nemám vidět tím dalekohledem třeba, že tam je něco vedně, nebo tak? Podbačky. Hlavně nenápadně. To nenapadne. Ale. Co tě? Kam jde? A? Je by si zlehnul? Co se děje v trávě? Slepice, ne? Co to je? To je kout. Útočný větnamský kout. Aha. Útočí na Větnamce. Ne, vedle. On se netrefil. Co to tam žere? Co žere? Rýží. Co tam žere rýží, no. Chytat ryby, ty vole, co tady bude dělat. Chytíme si rybu. To kapra. Jo, počkej, já ukážu výsledek. Moment, tam mám nějakou. Počkej, kde to je? Jo, tu rybu, co jsme tady chytili,
Čekaj, to tady jako... Chytili jsme rybu. Teda jsem ji nechytil, ale... To je chytil ten streamer. Moment. Na Twitchi. Tak. Dělat obrázek. Mám. Moment, najdu. Víš to? Oho, joj, nekus. Přepně to. Ještě jeden. Teď kapra. Teďka kapra. Co se děje tam? Tady jenom amici chytají ryby. Co se tam děje? Nic. Statičky, Vietnamci, kapříci, stavoně. Kdy se to zapne ten trigger? To byl celý den. Asi jo, to byl tady celý den koukat. Už tady byl celý den koukat na to. Počkej, jak on se jmenuje tento z toho týče? Kde to chytil? To chytil ten Němec. To chytil ten Němec, jak se jmenuje? Alzheimer? Ne. Myslím na tohle? Počkej, on lezu na Twitch. Katastrof? OK. Ne, to není, to bylo, to jsem si díval na Twitch. Kde to je rybář? Demon mašine, ne, ten dělá auta. Jak se to jmenoval? No tady, počkej, tady mám. Psíkov se dívá na jako bělovinu. Kdo to je? Cože? Co je? Co jsem to tam mačku? Moment, Vietnamci, vole. Rybu chytil nějaký Twitter. Twitche, vole. Nějaký Němec. Nevím, kde jsem to hledal, tady. Final Life? Ne, to je Florida Fishing, ne? Kace Bonty? Ne, no to je, a to si tam najdete. Co se děje v českém tom? Co to je? A počkej, kdo to má Vietnam? To není Vietnam, kace. Narazený nový stream? Počkej, tam vlezu. To je na Rusy, to mě nezajímá. Kdo má Vietnam? Socky mají Vietnam, ale... Ne, nemají Vietnam. Tak to se poserte. Nemá Vietnam. Já mám jeden jediný. Kdyby ti toho kapra do prdele. To jste nikdy neviděli. Tak co, ten trigger? Nic? Nic. Mám se kromě si. Se dívat odsaď? Tohle? Jo. Aha. Tak to tu je schválně.
Tady je ta tečka, to je u strom. Já mám být za strom. Je to? Nejde. Tak co to je? Mám se koukat. Takový průzkum se čumí třeba 3 dny, ale na jedno místě. No, týden, no a měsíc. Měsíc na jedno místě, to by si si vlastně... To by si zašli chodit trávu, nebo co? Tam kokotí, ne? Nebo chlasta drub? Jako já? No. Vole, vole, vole. Vole, tady. Co jsem měl? Misi je daleko hled a že se čumím takhle. Takhle. Tento mise nefunguje. Co mám dělat, když nefunguje mise? Nemají to, nemají to. Na Steamu. Jak se jmenuje majitel na Steamu? To je kampaně. Majitel kampaně. Kampaněros. Workshop. To není ten workshop. Lekce. Jo. Tak, workshop. To je majitel. Kampaně, ty vole. Se mi to seklo. Nebude pokračovat, půjdem do Normandie, no. Normandie, ty vole. Kampaň, 520 kampaní, ty vole. Kdo udělal? Vít? Kde je ta kampaň? A přibývají další. Rostok je v nefunkční. Tam je moc nefunkčních triggerů. Kampaň se vždycky někde sekne a... Smůla. Ne, tady je moc kampaň. Čtvrt. Není. Kde jsi? Poncung mat. Tak. Tady není není tyhle. Kde jsi? Je to kampaň někdo zrušil nebo co? To se jmenuje NAM? NAM? Je tady kampaň. Momentu, ještě jedna nějaká ven. Welcome to border. Ale to je... To je DLC. Nemám DLC, sorry. Jaký je v tom rozdíl? Autor je... O, Raj. Napište mi někdo, ty vole. Kde máš? Offline. Na Steamu Raj. Offline. To je Ukrajinec, ty vole. To je dobrý. Napiš tam mu zprávu.
Přijde do přátel, nejde, jo, no, to je. Úroveň 6. Jak mám napsat, ty vole? To je Ukrajinec, ty vole. Autor je z Ukrajiny. Mise není funkční. Není funkční mise. Ty vole. Nečekáme genialnost. Jebat. Mise nejde. Moment. Mám. Nic. Čekáme, tyhle, nic. Nic, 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 nic. Mám se tady koukat. Na vesnici, jo? Mhm. To tady mám koukat hodinu. Mise je nefunkční. Úkoly. Drop zone a LZ. A tady to vůbec se nenačetlo. To se vůbec nenačetlo, ten trigger. Mám se koukat tady. A když jdu tady, tak mi to napíše. Jako vždy. Konec mise. Když uvidím tady nějaké kokoty. Tak co to je? Autor mise je Raj, Ukrajina. Jehli na Twitchi není. Postavím se na značku, jako ve filmu. Mám vylez na strom. A jak? Mám si koukat ze stromu. Ne, tam je bunkr. A kde je? Mám napsat majitel mise. Počkej, si překlu na Ukrajinu. Ukrajinský, no to. Já to tady napíšu rusky, anglicky. Nejde se spustit trigger. Není tady Raj někde? Raj? Není. Není nic. Nefunkční mise. Na Steamu Raj z Ukrajiny. Vážně funkční misi. Co s tím, jako, no. Jdem do rusky, do ruštiny. No, to je nic, jako. Masakr. Aj. Tady máš kas. Víš, se nefunguje. Tak to je konec. Konec, ty vole. No. Tam pořád hojí ten kokot. Koza, koza, tam koza. Slepice. Slepička. No prdele, veliteli. Veliteli nám daleko hledu, no. Si ho vezme. Se dívá on, ale sedu. Nemáš. Nejde? No.
Zakursívali tam, lebo... Kuříme. Kuříme, veli tam kuříme. Ve Vietnamu žlutě. Žlutě, jo, tady žlutě. Nefunguje to. Vole. Tady jsme. Ještě světlici vystřel. Italu. To nejde. To nefunguje. Slepice chodí dokola. Nemám se koukat z rodných spolu. Boku. Jakože bych chodil kolem a díval se daleko, ale ne? Třeba takhle? Nenápadně. Wow. Nedá se to vylézt na stran? No. A ten pařez. Lepší nemáte. Havaj muzik ukulele, výborně. Změna. Mám to ukulele. Cover music channel, no? Že to je kytarista, tento bavuk. Jebat něco vidlákovského. Tohle. To je to stejné. Moment. Ozvykne tu dále rád. Relax. Naturálně. Stop. What's your position? Grid 5, 6. Odpověď? Podpora? Nemáme letectvo? Cannot fire. Co? Under fire! Under fire! Oh no. Be advised, low fuel. Running low on ammo. Já prasknu toho Vietnamce tam na nějaký. To tam musí nachcat. Tohle je ta. To jsou kroupy. Kroup SM. Jste kroupy. Nic.
čert ty proupy. Mám to nějaký jedna věc. Byla hezta horu. Tam nevidím. Byla zvíz. Nic. Kdy tam uvidím, než tu strom? To až jutro. Tady můžu celý den takhle pustit kameru. Ten musí vnímat. Na všechno. Dobrý, ještě vole. Když nemůžu. Takhle, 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 takhle. Kde je ta skupina, co tam bylo? Ne, to někde chlastají, ne? Tam čekají. Můžu jít spát, nechat to puštěné 24 hodin. To bude mi se jako... Co to tam má, no? Sně. Nic. Tam? Nic.
Nie mam, ale... Relax, vole. Mám sledovat se na pici. Rakovníci. Jonaček. Hovno, tarytko. To nefunguje do píči. Target neutralized. Report position. Grid 5-6. Nefunguje nic, nefunguje. No, tak to je konec. To je konec Vietnamu. Ještě tam mám dvě vietnamské kampaně. Já jdu tam se podívat, co tam je. Nic nefunguje, nic. Hlavně nenápadně, jsem strom. Tady se někdo schovává, kurva, takhle je, takhle. Aha. To je nenápadné, hovno. Ten oprd dneska. Jaké možnosti? Pokračovat. Ctrl S, Shift S. Ctrl S. Nic. Shift S. To bylo. Co dělat? Jo. Shift. No? Oh no. Nehle. Když se palím do kola, takže aspoň něco nedá. Co nahoří?
Tenoři. Super. Tenoři. A tak, ty domečky. Hoří, že ti máš tam. Ukaž. Tak, a? Tak, ukaž, jak hoříš, vole. Daj tam požár. Nikdo nehasí, co to je, ne? Co to je za hnutko? Pice to nehasí ani. Ani to slepice. Nic? Nic. Nahoře. Barák nespadl. Já mu zapálím do hlavku. Nehoří. Tak nic. Tak co to do prdele je? Tak nic nefunguje. Je to vřetí. Je to vřetí všecko. Co s tím jako? Nefunkční. Pojedu na to. Dobře. Co s tím? Prdá. Mi se úplně hovno. Poslí mi se. To je sračka.
restauračka. Bože, kurva, nejde. Bože. Co s tím? Já jdu tam, ty vole, do té vesnice. Tam blízko, ty vole, co se tam jako... Poslední pokus. Jdu do vesnice. To je konec Větnamu. Další kampaň. Kampaň je Tyrus Alpha. Větkom. Tady jsou tři tigry, tady se spouští. Jdu do té vesnice. Mně se to chybí, ty vole. Já se podívám takhle, jo? Blízka. Mně to bude něco hlásit, jo? Kde to? Tam toho Větnamce to bude hlásit. No, je to, no, to je ono. No, no, no. Když se nesplněná, no. A? No a? Vyhodnocení, ukáž dále. Vyhodnocení. Landing. To mě nezajímá, ale... Landing a potom to nefunguje. No, tak nic. Máme další. Vietcong. Mise. Co to je? Ukaž to. Balta. Lightback camp. A ten druhý. Pilot crash zone. Tak, zkusíme tohle. A to máme až zítra. To je na zítra. To je taky ruský, ne? A ukrajinský, co to je. Taky odreje. A? Aha.
сверху. По прибытии во Вьетнам я не попал в действующие войска, а сидел в тюрьму целых 3 недели. Меня определили инструктором вьетнамских спецподразделений в Нахачанге. Не так уж плохо, но скука смертная. Впрочем, теперь это все позади. И я лечу в Нуйпек, лагерь на центральном плато. Наконец-то займусь делом. Значит, говоришь, тебя зовут Хорнстер? Так точно! Виджей Хорнстер! Я занимаюсь вооружением! Первый раз в Нуйпек! Да, меня прислали сменить командира разведотделения. Так ты теперь вместо Дугласа? Да, не повезло, бедняги! Я слышал, его подстрелили во время ночной вылазки. Да! Эй! А, вернулся наконец! А это кто с тобой? Это сержант Хокин! Его там перевели на место Дугласа! Командовать нами будет! Здорово! Я Дефор! Связист! Про тебя капитан уже спрашивал! Он в бункере за ЦУ! Увидь! Расслабься! Привет, я Бронсон, подрывник. Это тебя к нам прислали? Да, Стив Хокинс, рад познакомиться. Что это ты делаешь? Пытаюсь реанимировать эту развалюху. Старуха здорово помоталась под джунглям. Ей давно на пенсию пора. Да только заменить ее нечем. Черт, да что такое с этим долбанным карбюратором? Так, это похоже бункер ТЦУ. Вот и флаг. Капитан Розенфилд, старший сержант Хокинс докладывает о прибытии. Добро пожаловать в лагерь, сержант. Рад вас видеть. Нам как раз не хватает пары человек. Для начала, Хокинс, забудь обо всей этой парадной мишуре. Прямо сейчас. Здесь это никому не нужно. И не надо отдавать мне честь. Ты меня только выдашь. И никогда не стой в полный рост, когда смотришь в карту. А то сам засветишься. Снайперы у местных Чарли, пожалуй, лучшие во Вьетнаме. Капитан Розенфилд, вас понял, сэр. К черту формальности. Здесь тебе не тут. Понял, сэр. Это наш командный бункер. Здесь собирается вся команда и проводит совещание. Твой блиндаж. Не Хилтон, конечно, но это все, что тебе здесь светит. Располагайся. Бросай манатки и иди в оружейку. Подберешь себе пушку. Хорнстер как раз там, так что ты и пристрелять ее сможешь. Есть, сэр. Поброди пока по лагерю. После ланча я устрою тебе небольшую экскурсию. Окей. Спасибо, капитан.
Ale to aj zítra všetko zítra. Ja jenom tak prknú. A tam. С барахлом потом разберусь. А. Это мое? Ага. Это проветка. Протарий. Мы тут стрельбище сварганили. Мы тут ребят из ГГО обучаем. Это в основном местные горцы. Мы им показываем, как обращаться с оружием, чтобы в случае чего они могли задать Чарли трёпку. Они все маленькие, так что обычно мы им карабины даем. Но они молодцы, подучатся немного и уже готовы встать в строй. Они дружелюбные, быстро схватывают, а главное, в бою хороши. Наши обычно бросаются на землю, только заслышат выстрелы. А эти парни стоят как вкопанные и смотрят, откуда противник по ним лупит. Они тебе понравятся, храбрые ребята. Видишь, вон те бутылки. Попробуй, попади в них. Здорово стреляешь, ковбой. Все четыре. А две рады. Можем, можем еще, можем. We'll see how you feel about that in a few days. We have to keep moving. I heard it was really bad there. Можем еще. California's better than spending some time. Jo. Sorry, sir. Potom je hovno. Ale vole, ale vole. No. To je zítra. To je jiná, jiný kemping. To je zítra, až všetko.